Takže si to najízdějí, jenom zkoušej tu situaci. To znamená, že červený auto zastaví, pustí chodce na přechodu, ale motocykl to přehlédne. Je to věc, která se tady bohužel stává, ale já vám chci ukázat, jak to vypadá. Je to prevence. Takže nevím, jestli musíte šipou najíždět. Samozřejmě ta skříňka vyhodnotí hned, kdyby to říká někoho zajímalo, hned běžte se pak podívat tady doprava. Je tam stánek s pán, který to zkonstruktoval, vyřešek vymyslel a řekne vám tomu určitě více. Takže, jsme připraveni? Adame, jsme připraveni? A vy jste připraveni? Co? Tak jdeme na to. Tak, takhle to nějak vypadá. Panička. Lidi volejte. Jak říkám, Adam, šipy už mi hned peněženku. Zjistí, co by se dalo ještě ukrát. Takže, Adam Peš.